Takže zdravím vás u dalšího videa a dneska si jdeme zahrát FNAF Co-op Noc 2, FNAF 1. Jmenuji mě Čika brutálně vytrolila, takže bych byl rád, že jsme to dneska dohráli, protože se nám to nepovedlo. Tady stlumíme toho fungáje. A já dám si můj starou klasiku. Počkej, co? To mi nevychází. Že jsem to začal čekat a ani jsem Bonnieho neviděl zmizet. Čiku už vůbec ne. No, Čiku jsem viděl, ale to bylo hrozně rychlý. Jako zatím budu kontrolovat tady tu stranu, jo, ale já vždycky umřu na baterii, já jsem to zkoušel i minule. Jestli to jde, já vždycky umřu na baterii. Takže já nevím, co mám dělat s tou baterií, protože slaví 94% už. A to jsem nic nepoužil, 93 a nic jsem nepoužil. Ta baterie utíká brutálně rychle, ale fakt jako brutálně. Rapidně rychle. A čekáš někam do kuchyně asi. Čemu 91%, 12 AM. Jej, prosím, my jsme to 9%, kámo, a to není ani... Co tak, kámo. 10% mi zmizelo, to není ani 1 ráno. Já nevím, jestli to takhle běhá i v normálním FNAFku. A normální FNAFku má být těžší ještě. Vůbec nebude. Čekuju jenom Foxil, abych věděl, jako, že nějak půjde. Ale zatím jako neútočí, což je asi pozitivní celkem. Ty vole! No tak dále se pacha na Čiku, no. A co Bonnie? Co Bonnie? A Bonnie čeluje? Čika ne. Čika už jako útočí, jako, nebo aspoň to má plánu, jako. Jo, kam jsem se... Já můžu říct, čeho se lekám. Ale ty tam zůstaň a... Ale ne, vole, Foxy, nedělej tady to. Aha. Bonnie je na svém místě, Čika taky. No, tedy Čika by se mohla vrátit, co? Na. Co to je, kámo? Ale takhle mluví Golden Freddy, ne? Co? No. Kde Bonnie? Kde? Hej! Odejdi. On půjde Foxy. Odejdi. Běž pryč. Vypadni, prosím. Kámo, prosím. To neohlídám tady. Není dobrý, kámo.
Kámo, tak aspoň jdi už, Foxy. Já tu nechci hlídat Foxyho i Chiku, kámo, zároveň. Už běž! Kam já se ho bojím. Že Foxy startuje, kámo. OK, nebylo to až tak hrozný, jo. A jak to? Vrať se. Já ti říkám vrať se, nebo já ti zastřelím. Jo, já nemám používat kamery na něj, jinak on půjde asi. Nebo já nevím. A čo máte, si vezme 6? A kámo, co mám dělat, mi řekni. Ona je v kuchyni, to aspoň něco pozitivního, jo, ale... Čum. Kámo, já nevím, co mám dělat. Ať už aspoň 5 AM, prosím. Jenže příště se vezme 11%, já už to vím. Cože? Wow. Jako originální. Čuma. Čum. A mám 12%. Plný zmizel. Let's go. Čeka odchází. Jako originální. Teď tam bude 5 let. Co on dělá? Prosím. 6%. Poslední 6%. Já to nedám. Čum, on tam bude. Nic to. Ne, vole. Nedělej to. Jedno procento. Já zase chcípnu, kámo. Na baterii. Čum. Já se počkám, až umřu. Já ho tam viděl, kámo. Let's fucking go. Kámo, tak teď jsem třeba nejvíc rád. Tady stál. Čumak běží zpátky. No vypadně. Holy shit, kámo. 6 ráno. Co uděláš teďka? Co teďka uděláš? Nic. Let's go! Je to tam, kam? Noc 2, hotovo.
A tohle z toho bude pro dnešní video všechno. Děkuji za sledování, byl bych moc rád, kdybyste mi dali odběr a like a těším se u dalšího videa. Zatím čus.